Tak Stando, co nám řekneš? Proč ty jsi jel s náma vlastně? Ještě nám něco řekni. No. Jak to jde? Jde to špatně. Jsi skutečně pomocník pohledání. Když jsem mu chtěl pomoct, tak mě odehnal, ať mu nezničit Trabanta. To je úplně pojď se na to podívat. Jako já jsem to odsekal předtím, ale pod ním to nejde, nebo já nevím. Připravujeme tady šikanu pro naše závodníky. Technické zabezpečení vozovky. Ano, právě vidíme v akci traťového maršála. Žižeku. Stando, ten glykosol, ty jsi nechal v autě, jo? Jak jsem měl to rozmrazování? Za chvilku by to mělo, do 5 minut.